Mladá Boleslav se stala dějištěm třídenního mistrovství České republiky profesionálních a dobrovolných hasičů v požárním sportu. Na městský stadion se tak sjelo několik stovek závodníků. Jsme na začátku sobotního dne, jak jste zatím spokojen s účastí? Jsem spokojený zejména nejenom s účastí závodníků, ty přijeli, ale zejména s tím, že to přilákalo pozornost značného množství diváků a tribuna je v podstatě zaplněná a tady fandové tady fandí tak, jak se očekávalo na mistrovství republiky v požárním sportu. Emoce, radost a zklamání, to vše bylo k vidění v Mladé Boleslavi. Kromě toho také skvělé výkony, za které by se nemuseli stydět ani někteří špičkoví atleti. Tak my jsme se z DH Podnikla, okres Semily, Liberecký kraj. Jak dlouho jste trénovali na ten dnešek? Na ten dnešek? Tak od jara. Tak já jsem celá spokojená, že jsem si dala osobák, tak je to dobrý. A holky tak dávají ty své standardy, bych řekla. No. Já jsem na tréninku byla jednou za holkama. Ale tak stovky jsem trénovala doma a tak myslím si, že bychom něco mohli. A váš čas na stovce je jaký? 17:58 zatím. Tým Středočeského kraje, tedy výběr všech územních odborů, obsadil v konečném pořadí 6. místo z 15. Dá se říci, očekávali jsme takovýhle výsledek, ale nad očekávání dobře, protože několika závodníkům se povedly osobní rekordy. Poctivě jsme se připravovali celou zimu a jsem rád, že jsme to zúročili přímo na závodech na mistrovství republiky. Mistrem České republiky se stal tým Moravskoslezského kraje před druhým týmem Plzeňského a třetím týmem Zlínského kraje. Mistrem České republiky v družstvech sborů dobrovolných hasičů mužů se stal tým reprezentující Široký Důl. Druzí skončili hasiči z Mistřína a třetí hasiči z Hněvošice. Mistrovský titul v družstev SDH žen získal tým Schválenic. Druhé místo vybojovali ženy z Michálkovic a třetí bojovnice z Dolních Měcholup. Roman Klesa, 1. Boleslavská, městský stadion Mladá Boleslav.